Já jsem Elizabeth Lukáčová, chodím do 5. třídy a když jsem řekla spolužákům, že jsem Romka, potom už to změnilo jejich povahu. Sedla jsem si s jedním klukem do lavice a on mi začal nadávat, že jsem cigánka černá. Když jsem to řekla paní učitelce, ona řekla, a nejsi? Když jsem jela na školu v přírodě, museli jsme si najít dvojice. A já jsem byla odstrkovaná, nikdo se se mnou nechtěl hrát a nikdo se mnou nechtěl být na pokoji. Cítila jsem se méně cena a museli mě přeřadit o třídu výš a ty děti mě vůbec neznali, ani já je. Nikdo se mnou nechtěl být. Cítila jsem se odstrkovaná. Ráda se učím, ráda chodím do školy a chtěla bych se vyučit fyzioterapeutkou. Hodně bych si přála, aby učitelé se chovali stejně jako k Čechům a tak i k Romům. Všichni jsme lidi. Já se jmenuji Tatiana Kanalšová. Je mi 8 let. Chodím do 2A. Jsem Romka. Strašně jsem se těšila do 1. třídy. Ale nemohla, protože učitelka byla na mě zákeřná i ty děti. Bohla mi tak do stolu, že mi až spadly brejle. Řve na mě za to, že nic neumím. A ty děti mě kopou, plačkou, štípají. Nadávají mi, říkají, že cigáni jsou hloupé než gáče. Nadávají strašně do cigány. Paní učitelka mi řekne, aby jsem nežalovala. A já nežaluju. Chtěla bych, aby ty děti byly na mě hodný i učitelka. Chtěla bych být učitelkou, aby děti mě měly rádi. Až budu já učitelka, tak se budu chovat dětem pěkně, že to bude Rom nebo Káčo. Když jsem šla za učitelkou, myslela jsem si, že mi pomůže. Ona na mě tak zařvala, aby jsem se šla přezvrátit. A když jí chci něco říct, tak pošla mě a tak po mě stokne. Editor says, underscore, underscore, já do speciální školy, ale předtím jsem chodil na základní školu, kde mi tam děti nadávali do cigánů, tak mě to, neměl jsem se chuť učit, dostával jsem pětky, všechno a učitelky mě nevnímali nic. Když jsem šel za paní učitelkou, že třeba mi nadávali nebo se se mnou byli, tak ona to neřešila nic, ale já jsem z toho nejvíc. Ředitelka nám řekla, že se máme zpátky vrátit do Indie, že tam patříme. Nerad jsem se učil kvůli toho, že mi nadávali do cigánů a tak, a teď jsem na té speciální škole. A přál bych si změnit, aby nebyl ve škole rasismus, aby se k nám učitelky chovaly slušně. Učitelky zakazují mojim spolužákům, ať se s náma nestýkají, ať se s náma nebaví na chodbě, celé rozdíly. A ne, tak nemůže mít kamarádi nic, tak jsme jenom sami Rom. Jmenuji se Maruška Vatová, chodím do jen do 4. třídy, jsem Romka, předtím jsem chodila do jiné školy a se mnou se nebavili holky, protože jsem cigánka a nadávali mi. Já jsem se s nima chtěla rád, ale oni ne, oni mi nadávali, že mám jít pryč ze školy a vrátila jsem, že jsi domů,
Když jsem to řekla paní učitelce, tak nic neřekla. Chtěla bych sem, aby se změnilo, že aby se se mnou hráli a bavili. I když jsem cigánka, aby nedělali rozdíly a učitelé, aby mi pomáhali. Protože jsem cigánka a nechceli jsem sedět v lavici a bavit se se mnou. Takže já jsem Roman Horvát a chodím do 8B, jsem Rom. Když jsem chodil do 6. třídy, tak jsem s tím měl problémy. Není to nic příjemného, když vám nadává 20 lidí do cigánů a do černých. Zkusil jsem to řešit s učitelkou a ta mi řekla, že to není žádný problém. Takže jsem to musel začít řešit sám, když jsem nedával to ponižování. No tak jsem se s jedním klukem chytl a dostal jsem za to ředitelskou dotku. Nechtěl jsem chodit ani do školy kvůli toho. Doma jsem brečel a vymýšlel jsem si, že jsem nějak nemocný. A myslím si, že by to ty učitelé měli řešit. Neměli by to přecházet. A jako ty děti by měly jako vybrat nějak normálně, nejsem jiný než ostatní. Mám jinou barvu pleti a to je jako všechno. Učitelé by měli ty děti chránit, ta škola si myslím. Dear sir and madam, my name is Magdalena Karvajová. Now we had the opportunity to hear 6 testimonies of Roma children that have been going through mainstream education, experiencing harassment behavior and bullying on the grounds of their ethnicity. And in most of the cases, the authority responsible for ensuring safe environment stayed inactive, did not act to help the child to feel safe and in a friendly environment. The fact is that these testimonies are not just testimonies of 6 children. Their experience is my experience 18 years ago and the experience on hundreds and thousands of other Roma children. The issue is that the system doesn't grasp and react to the challenges Roma children face every day in their school environment. This, if you imagine as a child being bullied, being harassed, being shouted at, not being believed by an authority, would you want to study in such an environment? I don't think so. Thus, most of these children, they end up in either segregated schools, where most of the pupils are Roma, or they end up in practical schools because they are diagnosed with like mental disability, even though, in fact, they don't have this disability. They only have a special education need. And this need is only to have a safe and friendly environment in which they could develop their maximum potential, not only in an academic sphere, but as people. Their personal development is as important as their academic development. Therefore, we are asking you to continue in the infringement procedure, because this is the only way that the education system in the Czech Republic will change and the racial equality directive will finally be implemented in practice. In order to show you how urgent the situation is, we will be sending you more videos of more testimonies of more Roma children having an experience in the education system. Thank you.
This says, so simple vertical line now better than half price vertical line festive fragrance offers. Dot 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 available online and in store today. Vertical line. View this email online. Women meant gifts. Christmas only 20.